Čauky mělky na zem lidi, vítám vás opět u hry Ang Bitva bohů a minule no, zase to opět byl ten únik z hořícího baráku. A teďku máme něco poniknout s nějakou opejkanou slepicn. Slepice. Slepice, no jasně. Tu teda už do baráku aspoň nepolezat, jině tak možná do huby. Jež by pečen holuby vítali do huby. Je tady nějak ten klíček. Já na to nemůžu pořádně najít, protože... kurňa fix. No, dobrý. My už se k té peci totiž nemůžeme přiblížit, my už ji můžeme jenom otevřít. Tak jo. No tak, slepice, pojď. No bargain at the weekly market. Teď to nějak musíme spojit s tou šnůrou. No tak to spojila. Neříkej jenom, že mi to pomůže a přitom s tím neděláš nic. A vzhledem k tomu, že bude za chvíli video s okecáváním, tak teďko přemýšlím, jestli budu okecávat to, co se děje, nebo si ušetřím práci a přeložím to rovnou, abych tam pak nemusela dávat titulky. A vypadá to, že budu muset jít naslepo, poněvadž mobil mám vybitej. Takže asi takhle, no. No plavu, co máš za problém zase dneska? Je, když já jsem plavat nemusela, když já jsem měla jenom naplnit tu slepici. Odřízlivo jako slepici. Ha. Já o tom říkáš kroca, jo. Teď kouhlasíme ty polena a krásně se projedeme v míse s popcornem. A to bude fakt jízda teda. Prej, nemyslím si, že je to dobrý nápad. Tak jo, připravit se na ten překlad, doufám, že to svedu za běhu. No snad tam mám titulky, tak bych to jako že svést měla. Hele, byla jsem přece minulý rok úplně nejlepší ve své skupině z angličtiny, tak bych to přece dát měla, ne? A já se jdu těžší věci, než ty, co tam byly. Tě, co s těma íčkama furt mám? Nějak nemyslím na to, co říkám, měla bych si víc nějak soustředit. Tak jo, soustředit se. Tak pojď, slepice, hezky nám to tady uhaš. Slepice. Já nevím, ale nějak mi to připadá hrozně vtipný slovo. Slepice. Tak, a pojďme, jdeme na to. Asil, I need help here. A, potřebuju tu pomoc, tak to asi musíme udělat s Asilem. Hej, rup, a jdeme na to. Heave ho! Heave ho! No tak, na co čekáte? Radši nastupovat. Co? Myslíš, že to není dobrý nápad? Ale jinak se odsaď nedostaneš. I can't reach it. Nemůžu to chytit. No, tak teda koukám. I can't reach it. Cože, nemůžeš ty? Co mi to tady meleš za ho, badiny? No, tak do toho vlesnu. Asil, I know you don't like popcorn. Asil, vím, že nemáš rád popcorn. Jo, musíme sem vlez a vypadnou odsaď. Někdo nás musí zachránit, ne? Jsem si o tom jistý. No, a tady těla idioti. No, tak jsme tady. Myslím, že je to správné číslo, teda správný barák. Všechny baráky tu vypadají stejně. Prej, to je plán sebevraždy. To ty už hoříš. Prej, můžeme tam zhořet, ty už hoříš. Padej, ty už mám. Prej, pravidlo číslo jedna. Vy tady kesáte, hlavně, že vám se tady valí za zadkem. A? Tak jedeme, to bude easy. Co Taro, nemyslím si, že to byl tak dobrý nápad. Asil, we are not going back. Asil, my se nevrátíme, jak byste mohli? Nahoru po schodech asi nepojedete. Oh yes, rescue occupants. Ano. That was the lousiest rescue. Jo, to bylo nejhorší
It's your own fault. Who asked you to meddle with a pro's work and leave the object without precise instructions from the fireman? You seem to be more of a firefighting camel. No, the camel was back there. But there are advantages as well. Now we can take our time before we invite your father over to the house. Co to bylo? Co to bylo? I already told you no. Už jsem ti říkal, ne, Vulgano. Let's not go for a cuppa. But you said, oh, the fire brigade, they'll take care of that. Oni se o to postarají, jasně. A teď je mrtvý. Straž se Anku je mrtvý. I was never too convinced of that guardian in the first place. It's not a big loss. Oh, není to velká ztráta. Melt in the flames. Pokud se teda Anku nedostal v plamenech. Who do you think? Whose name is Volcano and breathes fire for a living? And which one of us is the poor, old, frail soothsayer? Překládám důležitý, ne všechno, to jste všimli. Give it a rest. Ale já jsem naživu, oni si myslí, že já jsem mrtvej. No, tak prosím. Tady já se jdu. Hello! Oh, to jsi stále naživu. Jak milé. Nice. Oh, yes, you good-for-nothings. A fine secret brotherhood you are. Nearly let me burn to death in here. And us, too. You too, yes. Jasně, to by tragické. All right, nice and slowly from the top. Just what are you two doing here? Aren't you supposed to be at the Cairo Bazaar? As the sacred Ankh has already divulged, we are the secret brotherhood for the preservation of balance. No prostě, že ten vulkán zkrátka nějak oživil ten Ankh. Prej, jo, začneme od začátku. Neměli jste být prostě v Káhře, no jo, jenomže ono se tam objevilo to souvězí toho velbloda a to je špatný znamení. Tak nejspíš právě proto, že se když válka těch bohů oživili toho boha v tom Anku, nebo prostě ten Ank jakože, no. A ten nám má nějak prostě pomoc tu válku, teda bitvu těch bohů zase. No válka, bitva, to je jedno, ale... Je to bitva, protože battle je bitva, ale tady jde o to, že to nemění význam. Jo. Byl Ankh už předtím naživu? Nebo nějaký chytrák ho oživil? To je dobrá otázka. Co myslíš? Samozřejmě. Jo, byl tam celou dobu uvězněný v té věci. Vidí všechno? Jo, a slyšel taky. Oh, I think I'm gonna be sick. Myslím, že mi bude blbě. Už se ti z toho asi dala. Přemýšlím. Já zapomněla, že se tady vlastně musí dělat ty rozhovory. Kdo zaplatí za škodu? To si myslím, že je neposlední. Spíš dopodpál můj dům. Meteorit, nějaký god. Vůk. The mighty Seth. Mocný Seth, no jo, jasně. Merely a small taste of what will happen if Seth wins the battle of the gods. Ajajajaj. I keep hearing battle of the gods all the time. To pořád slyším bitva bohů. The situation is serious. Asi, ta situace je vážná. The destination of the camel can be seen in the skies. Na nebi bylo viděno souhvězdí velblouda. Which means, that the gods are fighting for supremacy over Egypt. Jo, and Seth, the cruelest of all gods, jasně, a Seth nejkrutší z bohů. Jasně, co, že nesíhám? Co to je? Which is why we've decided to bring the Ankh. To je proto, že jsme se rozhodli přijat Ankh k životu. Aha, takže proto, ty jsi přijat Ankh k životu, kurňa? Takže to je tvoje chyba, že ta věc teďka umí mluvit? So it's your fault? Tak úplně asi tak bych kvělo. Fault? Is that what you call it? Takhle to nazýváš? Salvation, that's what it was. Co je to? Clearly a matter of opinion. And what does all this have to do with me? To by si se dělal, co to se u vás společného. Jo, si stráš se Anku. And where would that be? No, kde to takhle mám být, aby at the sacred hotel. A hotel? No, hotel s recepcí, minibarem, takovýhle druh hotelu. No to kde, že? Ne, nic takovýho, takový, který jsi viděl. Je to dimenze mezi světy. So I guess I won't get there by hitching a ride. The hotel is linked to our world by portals. No, problém s naším světem nějakým podělaným portálem. However, we did manage to find out something. Jo, nepodařilo se nám zjistit, portal. Portál. What we discussed, did we? All right.
Yes, so Asil, I found out that there's a portal to the Hotel of the Gods in Luxor. A jo, takže ten portál zůděl v Luxoru, jasně. You'll have to find out once you get there. Sounds tricky. Are you on our side? Are you going to help us prevent Seth's victory? No to víš, že nemusíš pomoct. We be rid of the Ankh for good? A budete tady ještě dlouho kecat, nebo co? As soon as I've won the Battle of the Gods, I'll have all the power in the world. Tara, I'm not sure it's a good thing. Nemyslím, že to je to dobrá věc pro nás. As long as we can get rid of it, I'm willing to do anything. Anything. Splendid. Splendid, co to je? Já vím, co to je. Ale že ten hlas mě fascinuje. But you must not lose any time. A nesmíš ztrácet žádný čas. And I'll ride to the oasis. Asil, you head straight. No, takže se rozdělíme. All of a sudden, you seem to be in a big hurry. The prospect of life without the Ankh can move mountains. I'll pretend I didn't hear that. I'm taking our camel. Beru si našeho mamluda. Because I... No, protože jsem to řekla první. Aha, máš smůl. We'll rendezvous at Luxor at midnight. Takže jo, vydáváme se do Luxoru. No, ajajaj. Teď by se mi to kecání ještě hodilo. Meteorit. No tak meteorit. Fiendish little thing. A tak... It's too hot to be picked up. Aha, sebrat to nemůžu. I can't move it. No to vím, že si nemůžeš hejbnout, prosím tě. Já si myslím, že s nima už nemá cenu kecat, je to bude spíš jenom takový zkoumání ve zbytku videa, protože jako... Jak jsem říkala, mám vybitej mobil a nehrála jsem to. A minul jsem to. Že by... Aha, ne, nic, já myslím, že to jenom... Jak na štelu. No to mi nemusíš říkat dvakrát. Já jsem jenom tak blbá, že to dělám dvakrát, víš? Protože jsem netušila, že to dělá to samý. Tak co pavy, bařčí pán, hlavně ty. Beautiful. Nádhera. Nádhera. To je nádhera, že můj dům schořel. No to je krása, je to tvůj house, co schořel. Stejně na tom nevidím žádnou krásu. No, já jsem majitel, představ si to. Co? What? You see, I always mean to take sausages along. Roasting a sausage over an open fire is so romantic. Co to má? Chudňa. Ještě ne. Zapomněla jsem, jak to celý hra je. Převidíte, co dělám. Přeskakuju. Protože... stejně to je... Stejně mi došlo, že je ten rozhovor k ničemu. Proto to přeskakuju. Jo, romantický, jo. Bohýnek. To je hodně romantický bohýnek, když ti schoří baráček. Buštíky. Sám seš buštík. Jediné, na co myslíš, jako z žvance. Hey, hands off our high-tech gadgets. To. Hey, hands off our high-tech gadgets. Já ti nerozumím. Já nevím, hey, hands off our high-tech gadgets. Tento nonst. Tak všemu nerozumím. Ptačí hnízdo? Zkusím. Roast chicks? That's not worth the trouble. Já jsem se nechtěla popít nějaký ptáky. Já jsem to chtěla s tím hnízdem sebrat. A vidíte, jak je tady hrozně malý prostor. Not a pretty sight. No tak mám se vám kecat asi, jo. Hello, Volcano. Like what? Jako co? Yes, nice. Rád tě vidím. Maybe I'll drop by later. Tak asi ne. Hello, Asil. Asi tuto si myslím.
Mohl bys mi poskytnout nějakou pomoc? To si myslím, že by se hodilo. Říkám, musíme na to jít sedlákem. Selským rozumem. No, sedlák. Možná tak... že by nám ten sedlák dal nějakýho koně aspoň, nebo... Ale velbude si teďko, jak si vzít nemůžeme. Hi. Could you give me some help? Actually, I only give consultations on Wednesday mornings. Cože? Ve středu ráno? I think I'm probably going to have to be available at night, too. No, so, if you have something special in mind, just let me know. Cože, jestli máš něco speciální na mysli, dej mi vědět, já mi potřebuji helpnout. Tak se zdá, že jste mi moc nepomohli. A valiant friend and helper. Hey, hands off our high-tech gadgets. Aha, já jsem si říkal, kdo to furt má s tím velbloudem. Ty dva blbové. Jo, počkat. Možná bych je nějak měla přesvědčit, aby mi půjčili toho velblouda. Dobrý ráno. Počkat, nejste vy ti palácoví strážci z Káhyry? Právě že jo. Asi, můj dům. Musíte ho uhasit do prčic. Ale to do prčic my house. You must put out the fire. Let us worry about that. We'll take care of it. My se o to postaráme. Vy tady jenom stojíte a nic neděláte. We are thinking hard. Ty se přemýšlíme, jo, vy tvrdě přemýšlíte na těch svých pitomých pravidlech. Hlavně, že když tady domyšlíte, ty své pravidla, jak celý tento noc, jak už se to mohli mít dávno uvašený a tady mi barák mezi tím schořen. Tak jo, zkusíme to s těma palácovýma strážema z Kaje. Hang on, aren't you that palace guard? Ale, no. Ah, my reputation precedes me. But no, why are reputace. You a fireman? I'm a guard by day, hasiš. And at night I'm with the Pharaonic Volunteer Fire Brigade. Really? There's a... The Volunt, and if you don't... Ne, to mě zajímá. Keep it up. Yes, sir. Always on the job. A to jsem já nezmáčkla. To je mailka, to jsem já nezmáčkla. Musíme znova. Yeah. Jo, tuto. I'd say you're doing a pretty lousy job. Fiddle-faddle. It's plain as day that we're so good. There's hardly room for improvement. Except, of course... if we knew beforehand where it's going to burn, that would be the only thing that would make our work even more efficient. Then we could have jakože vaše práce bude efektivnější, když se jako tady vaše pravidla, nebo co? Yes, no, pokračujte. Always on the job. Ano, pane. No, to jsi my, to jste my. Teda... this helped me a lot. To mi pak hodně pomohlo. Páku? That's kravina, myslím, bohužel. The nozzle is now pointing left. Aha! Teď jsem s tím hejbla. No tak to asi musíme udělat sami. To si člověk neudělá sám. The sand hit the large meteor. The heat baked it to glass. What? Že to narazilo do nějakého meteoritu. Jakože bych to mohl sebrat, ty pouš. It's too hot to be picked up. Já vím, prosím tě. Tak tu páčku použijeme znova. The nozzle won't turn any further. No dobře, tak tu. Zkusíme. The nozzle is now pointing at the middle. No idea what that's for. Aha. The nozzle is now pointing right. Ještě abych tady někoho nezlila. No tak skoro. The sand hit the sculpture. But that won't help me get anywhere. Jo, že mi tohle něco vůbec nějak nepomůže. The nozzle is now pointing at the middle. The nozzle is now pointing left. The nozzle won't turn any further. No, nechce mi to. Já vím, že už to nejde víc. I've already done that. Já vím, že si to už udělal, ale... když já vůbec nevím, co mi to udělalo. Ale tak mě zase jako myslím, že to nemá cenu prostě zkoušet, když nic nevíme. Říkám, zítra to bude v cajku, mobil už bude nabité, už budu vědět co, takže
Nazdar, uvidíme se zase příště.